Tak sleduju tady to video, co jsem teďka natočil, jo, prostě kde se jakoby jsem si postěžoval prostě, že tady nejsou ty český vynálezci, že tady nejsou. A teďka tady přemýšlím a já jsem měl takový jakoby nápad s stylem, že prostě se dají zrcadla okolo komínu, namíří se na komín, tam se začne prostě ohřejvat jakoby voda, ta vytvoří páru a tam bude nahoře vlastně parní turbína s generátorem a prosviští to prostě tou turbínou a ta roztočí ten generátor a vlastně vyrobí to elektřinu, jo. A pak si říkám, tyvo, jenže to chrlí, to by prostě českou krajinu jako vysušovalo, a tak si říkám, proč to jako nevyrobit prostě jako chlaďař, jakoby prostě chladící okruh, jo? Prostě dát zrcadla a dát tam prostě takhle nějaký nerezový okruh, který by vlastně tím, jak by tou parní turbínou, vlastně ta parní turbína by odebrala, že jo, odebrala ten tlak, tak by vlastně došlo ke skondenzování vlastně toho chladiva a ono by samo jakoby teklo zase tam, kde se to zase nahřívá, jo. A říkám si, z toho by vlastně nebyla žádná pára, z toho by vlastně jakoby, to by nám to tady nevysušilo a jakoby já nejsem úplně jakoby odborník jakoby na tyhle ty věci, jo. Ale říkám si, to asi nejsou blbý keci, tak právě tak si říkám, sakra, kde jsou tyhle vynálezy, jako kdo je kde zapomněl, nebo to jako každýho, kdo si to jako dal patentovat, tak zabili, nebo kam jsme se to vlastně jako lidstvo dostali.